No snad to bude vidět, ty vole, jo. A nemluv. To je debil. To je debil. A teď... Spadneš do kofry, vole. Ještě tam buď. Ty vole, tady zrovna není shooter. To je čuren. To už stačí. Jo, to už stačí, vole. Nechceš už jít dolů náhodou? Zase se něco stane, vole. Tady se nám někdo opil. To je čurák. To je čurák. To nejde, ten křič. Tak na to sedu. Já nemám to. Otázky. Ukaž mi to video. Počkej, krademe auto. Krademe! Kurva, on je to zamčený. Ale, on je to zamčený, kdo to zamknul? To krademe, když je to zamčený. Já tam nesmím vidět tváře moc. To je hovado. Na to nebo radši nebo. Jo, mám velkýho, že jo? Aha. Ty jsi debil. Nechlastej tu vodku, ty prase. Tak dělám. Víš co? Na kopřili, vole. To tam vidět. Kurva, nejde to. Chceme nárazní zadní a nejde to. Hej, uchtoj to, hej, nebude. Hej. Tak ne. Utíkáme. Jako strháme. Kurva, lidi. Dělej, jako lidi. Kurva. Do prdele. Kurva.